učitelko, ještě jednu poslední věc, čtěte. Máme takovou tradici. Ano. Děti, poslouchejte. Tak on budou mít to ještě nepozrvaný, že... Děti, já na paní učitel... No počkejte, já jsem se vlastně něco nezeptal. Co když se vezmeme paní učitelku do pekla, dáte nám jít? Ne. Já myslím, že paní učitelka je moc hodná. No já se ptám děti. Ona je hodná. Jo, je hodná. Super. Abych nedopadla, jak do ruka má kalová tam. Aby mě neslyšlo no to, a to jste ještě mladá. Já se dívám na pohádku čerky. Hejte se, já dám paní učitelce takovouhle větičku z kouzelního koštěte. A když bude někdo zlobit, posloucháte mě? Tak to paní učitelka zlobí, já to uslyším a pro něj si přijdu. A žádný Vánoce nebudu. Ale čerte, tady jsou... Tak to je kouzelný, hele. To musí který nezlobí, je paní učitelce. To je kouzelný, to si dáme na ten stůl. A mě ta větička dám, pozor, jestli tady někdo třeba se nehádá, nepere. A nezlobí. Jo. Tak děkujeme, čerte. Tak děkujeme. Si jdem i domů. Mějte hezký Vánoce, ať dostanete hodně dárků. A my se za vás přijdeme zase podívat někdy, ano?